relativně nedávno nakouklo do Evropské ligy a v nové sezóně nehraje pod Simonem Inzagim vůbec ve plné kvalitních gólových příležitostí a samozřejmě také samotných gólů. Pozice, to je potřeba říci, přesto to bylo první, řekl bych, vystrčení drápku dopředu a teď je to druhé. Vysvětluje se svými kolegy z defenzívy. Paleta se nechal doslova školácky odstavit od míče. Připravil se na další těžkou řeholi. No a jest to vzal prosadit. Teď stačil dlouhý aut Senada Ludiče. Ne, tak opravdu je vidět, že to není náhoda, že prostě Lazio Řím volí tyhle herní varianty. Ať už... Teď přichází velké množství nepřesností. Jedné z nich se snaží využít AC. V tom ofenzivním výpadu, v té myšlence dostat se do zakončení. Disciplína, kterou má hodně rád. Jenže další technická nedokonalost dělá problémy Laziu a tohle není offside. Carlos Bacca jde sám na golmana Strakošu a je to 1-0 pro AC Milan. Tak o těch chybách jsme mluvili. Praktický balón a pak přišla tato fantastická kolmá přihrávka na nabíjejícího Carlosa Baccu. My jsme mohli vidět, jak Carlos Bacca nám dokonale ukázal kontrolu prostoru. Poté, co balón převzal, i hned se podíval doprava, doleva, vyhodnotil to perfektně, že má na to čas, prostor, dostat se v klidu do zakončení, zvednul hlavu, no a uklidil míč prakticky bez problémů do branky a nedal 21letému albánskému brankáři ve službách Lazia Řím žádnou šanci hrozbou AC Milan zatím v úvodu sezóny. Domácí teď ve 4-4 postupují dopředu. Míč je Niang. Bonaventura to zkusí. Náskok do poločasové pauzy. Řešil to v rámci možností velmi dobře. Bonaventura znovu zkusí vystřelit. Tahle rána štít. Bonaventura opravdu přichudí. Každopádně je to úplně jiné AC po vstřeleném gólu. To teď potvrzuje i Suso, který zvládl souboj 1 na 1 a přihrává na malé vápno. Ještě tam je šance pro AC Milan, ale... Ta pomohl svému brankáři, ale opravdu to může být vlastní gól od Bastose. Ale neuvěřitelný zákrok, který ukázal Tomáš Strakoša a pak ještě po té přihrávce nebo po té střele od Bonaventury, tady to vidíte, zpětná přihrávka, doplnil to Bonaventura a pouze trefil Ještě se s desítkou dostal také Felipe Anderson, ten titulek, který ukazoval aktivní úvod nebo v úvozovkách nápor na defenzívu Milána postupně přešel a AC Milan vyrovnalo hru a hlavně využilo té chyby, ale Lazio se zatím nemůže stále chvilku, může vydechnout a naopak teď Niang bude trápit hra. Byl to Felipe Anderson, který vyzkoušel svoji levou nohu. Velmi rychle si všimnul volného Bonaventury. Bacca, po něm Niang. Niang ještě chtěl dát na Baccu, hrálo se rukou a je z toho penalta. No jednoznačně ruka, tady to uvidíte. Niang napálil ruku Štefana Rada, který, jak vidíte, jel prakticky po zemi a jeho ruka zamezila rozhodčího. No a teď tedy velký moment pro Nianga. Niang dává bez problémů, AC vede v 74. minutě 2-0 a Lazio teď musí vrhnout všechny síly do útoku, pokud chce ještě do střelby, což před chvilkou ukázal právě levačkou, kterou vyslal za hranici pokutové území po tom uvolnění. Dostal důvěru i na penaltu a... Protože z toho možná bude přímá střela Juraj Kucky, který umí z dálky a... Duo Bonaventura, Juraj Kucka. Bonaventura jenom prakticky poslal míč lehce vedle sebe, tak aby měl kut. Takže nejenom, že se dokáže uvolnit a být nebezpečný směrem dopředu, dokáže i pracovat pro svůj tým dozadu, což je opravdu pozitivní pro něj. Keita. Znovu má málo místa, Keita si dokázal poradit.